Čau ti všichni do sucha. Ne, se na to upídíš víčka malýho. No co, a ty nepůjdeš dom? Ty nejdeš dom do sucha. Nádherný. Krásnou barvu. No co, ty nepůjdeš? Krásné. No. Kde se nechce dom? Stávkuje. Ty nemůžeš dom? Nepůjde. Ještě jsi takový krásný zvířat. Ještě volaj. Já podstoupím. Ne, je se. Je tam dřevno a jako čeká, že to lady někdo udělá. Ne?